Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes jste měli mít podle programu pořad s předsedou Českého svazu bojovníků proti nesvobodě nebo za svobodu. Dřív to byli protifašističtí bojovníci, ale dnes ráno se mi pan Jaroslav Vodička, předseda, omluvil z vážných rodinných důvodů. Takže jsme zařadili spolu se Soňou, kterou tady vítám. Ahoj, dobrý Soni. Večer, vážení milí posluchači. Pořad o tom, co je za těmi útoky na SPD. Jistě jste si všimli, že v posledním týdnu a možná i víc se na Aeronetu objevují neustálé útoky na SPD. Musíme si položit otázku, co zatím je. Pojďme do minulosti. Aeronet se tvářil jako alternativa. Alternativa podle slovníku, naučného slovníku, je v podstatě protiklad něčemu. Je to protiklad dvou neslučitelných záležitostí. Tedy, jestliže na jedné straně máme mainstream a establishment, tedy systém vládní moci, alternativa je na druhém opačném směru, tedy proti mainstreamu, proti establishmentu, proti vládnímu systému, který dobrý není. To je alternativa. Pokud vám někdo říká, že alternativa tady není od toho, aby byla angažovaná, aby se za něco prala, aby za něco bojovala, ale že má hledat pravdu, padni komu padni, tak ten, kdo o tom hovoří, je naprostý neználek. Alternativa je protiklad, prosím pěkně, a je musí být tudíž angažovaná, musí být totiž proti něčemu a pro něco. A my ze Svobodného rádia jsme proti tomuto systému, jsme proti tomuto režimu, který nás zatahuje do skázy a stavíme se po bok všem vlastencům, kteří chtějí našemu národu, naší vlasti pomoc. Takže jestliže tady máme server, který je alternativa a staví se proti vlastenecké straně, pak to není alternativa, pak je to v podstatě štvavá vysílačka nebo štvavý server. A pojďme ještě do té historie. Je zajímavé, že před volbami do krajských zastupitelstvek se na Aeronetu objevily články proti SPD. Proběhly volby, utichlo to. Byly volby do poslanecké sněmovny, a tři dny před volbami se vytáhla umělá kauza, naprosto vylhaná, naprosto neodpovídající skutečnosti. Jenom s jedním důvodem, aby poškodila před těmi parlamentními volbami SPD. A pak byl zase klid. Teď jsou eurovolby, jsou velmi důležité. A podívejte se, co se na Aeronetu děje. To jsou dnes a denně štvavé články. A ti, kteří tomu věří, tak ať se na mě nezlobí, jsou to hloupí lidé, kteří neumějí zjistit si pravdu. Ono jim nestačí, že na Facebooku Jiří Kobza to vymlouval, ty lži, že byl vymazán z té kandidátky do evropských voleb. Vždyť je to lež, jako věž. Tomio Okamura jasně řekl, Jiří Kobza je pro SPD ve sněmovně nepostradatelný, a to z důvodu, že je stálým členem Rady Evropy za poslaneckou sněmovnu České republiky a patří tam k těm členům, kteří tam jsou nejvíce slyšet, a patří tam k těm členům, kteří v podstatě je jediný z České republiky, který svými fakty, informacemi tuto Radu Evropy rozčiluje, protože jim tam říká věci, které jsou.
A sám, jak říkal Jirka Kobza, tak oni ani netuší problematiku, o které rozhodují. On je tam vlastně jediný. On je tam jediný, který jim to tam vysvětluje. Sonja tady sedí vedle, přikivuje, protože tady u toho seděla taky, když se jsme to probírali i s Jirkou Kobzou. Soukromně tedy, ano. Samozřejmě. Tam je to tragédie. Tam je to tragédie. A teď si představte, že tohoto člověka, který tam je jediný schopný, za prvé jazykově vybavený, včetně arabštiny, a za druhé velice schopný diplomat, a to je potřeba v evropských institucích být diplomatem, takže by uklidili do Evropského parlamentu, kde v podstatě by fungoval jako jeden z mnoha z té fronty národních poslanců, europoslanců, národních stran, od Polska přes Maďarsko až po Francii, a zvedal by ruku. Vy, kdo jste poslouchali páteční pořad s dlouholetým europoslancem Kohlíčkem, tak víte, že tam dostávají, třeba Jarda Kohlíček 160krát se hlásil o slovo a po 161. mu byla přidělena jedna minuta. Myslíte si, že takového poslance, tak skvělého člověka a poslance, zkušeného diplomata, by SPD uklidilo? Je to důležité, ale že by přišli o něj v té Radě Evropy, to by, prosím vás, udělal jenom hlupák. A Tomio Okamura v žádném případě hlupákem není. A tak nějaké keci o tom, že tam musí líbat nějakým mafijním prsteny, lži, že Jiří Kobza byl vyšoupnut z vedení SPD, tam nikdy nebyl, prosím pěkně. Já to považuji za chybu, že takový člověk nebyl ve vedení SPD. A budeme o tom s Tomiem Okamurou zase hovořit. Soni, řekni, jestli jsme se o tom nebavili. Samozřejmě, že jsme se o tom bavili a také si přejeme, aby byl Jirkovi Kobzovi udělal nějaký speciální status, protože on je skutečně velice vytížený. Pakliže by seděl někde v nějaké místní organizaci, středočeské nebo krajské organizaci, pražské, tak to je velká ztráta času. A on je skutečně tak vytížený, že neustále pendluje doslova do písmene mezi sněmovnou a Štrasburkem. Nehledě na to, ještě já bych doplnila, on velmi dlouho žil právě v arabských zemích, v Iránu a v Jordánsku, takže ty poměry zná velice dobře, zná mentalitu lidí, zná velmi dobře islám, což Korán. A Korán, samozřejmě, že několik pořadů jsme s ním tady o tom měli, takže všichni víte, že je velice fundovaný. Takže řeči o tom, že byl odstraněn kvůli nějakým mafiánům z kandidátky, tak jsou vyložené lži. My to tady říkáme opakovaně a Tomio to tady potvrdil. A znova opakuji doslova jeho, já jsem si to schválně vytáhl. Jiří Kobza je pro SPD v poslanecké sněmovně nepostradatelný. Pro své kvality. A právě proto se sáhlo po jiném dobrém člověku, vzdělaném člověku, diplomatu Ivanu Davidovi. Teď se říká, zase psali na tom štvavém plátku, protože už nedá se nic jiného říct než štvavý plátek, že tam dali bývalýho člena ČSSD a tak dále, a tak dále. A že ho dali na první místo kandidátky, když vstoupil chvilku do SPD. Já se vás ptám, vážení, všichni, kdo nás posloucháte a kdo čtete nebo posloucháte toho anonyma, který ztrácí nervy, který už dneska tam píše nesmysle, vyložené nesmysle, jakože byl členem vedení SPD, nikdy nebyl ve vedení SPD, nikdy nebyl v předsednictvu. To jsou lži, záměrné lži. A sám Jirka to tam psal na Facebooku, že to není pravda, že by ho odstranili. Byla dohoda, že nebude kandidovat do Evropského parlamentu. Sám Tomio prohlásil, že by to byl nejlepší kandidát do Evropského parlamentu, pokud by byla za něj náhrada. Není náhrada.
takže se nedalo nic dělat. Tady je důležitější. Já bych ho samozřejmě ráda viděla také na té kandidáce, ale když se zváží všechno, když dáte na váhy, to, kde je prospěšnější, tak prostě převáží to, že zůstává v této funkci a bude plnit tak, jak on sám říká, že dělá všechno možné pro to, aby byl co nejvíce prospěšný. Já tady i ten článek mám, myslím, že všichni ho budete znát, že není ho potřeba číst, to jeho vyjádření, ale je to bohužel tak, kdyby se dal Jiří Kobza rozpůlit, takže by půlka zůstala v tom postavení, co je teďka, a půlka by šla do eurovoleb, tak já bych byla pro, ale bohužel to možné není. To samé já říkal Tomio Okamura, že by potřeboval, aby se dokázal rozpůlit, aby mohl být jak tam, tak tam, ale ono to nejde. Navíc, pokud by byl zvolen do Evropského parlamentu, tak ztrácí mandát ve sněmovně. A jestliže někdo je potřebný, no tak se nedá nic dělat. Také z tohoto důvodu odstoupil Tomio Okamura z toho posledního místa kandidátky, protože by mohl mít, podle toho, jak právníci to vykládají, mohl by mít problémy. A zase jsme u toho. Oni se ptali nejdřív právníků, kteří mu řekli, že by to může kandidovat z posledního místa. Pak si ještě jednou pro sichr to nechal vyložit právním oddělením ministerstva vnitra, interpeloval ministra Hamáčka, ministra vnitra, a právníci z ministerstva vnitra mu oznámili, že by to muselo, to jen ztráta mandátu, být soudně, a to ty soudy naší rychlosti, tak on by ztratil, byl pozastavenou činnost, jak v poslanecké sněmovně, tak by nemohl fungovat, kdyby byl vykroužkován v Evropském parlamentu. A taky by se třeba celý volební období mohly táhnout ty soudy. Tak z tohoto důvodu odstoupil. A takové řeči, které tam psal pan VK, tak zase jsou lživé, že se chtěl uklidit do Evropského parlamentu. Vždyť je to lež. Je to neskutečná lež. Všechno, co se tam píše, tak je záměrně cílené. Zeptám se jinak, Soni. Proč si myslíš, že pan VK se teď jenom opouvá do SPD? Proč asi? No tak podle mého názoru má notičky. A je tady hlavní účel toho, co dělá, skutečně poškodit a znejistit národoveckou stranu nebo stranu jedinou a vůbec stranu. A lidi, kteří vlastně ztrácejí důvěru. Je to skutečně velmi nezodpovědné a on tam říká, že by mohli lidé zvracet. Já zvracím nad ním, protože to je nezodpovědný člověk, který pod anonymem takhle ničí de facto tu alternativní scénu, která jakž takž byla sjednocená do té míry, že v podstatě se SPD dostala do parlamentu s těmi 10%, což byl velký úspěch, a o to jde. Přesně oni tak. Se bojí, tak. Bojí velmi, velmi se bojí, že by mohl Tomio Okamura SPD mít eventuálně 3 poslance. Pokud by mu lidi věřili. A teď vždycky se ptejme, komu to prospěje, kví bono. Máme tady 40 volebních subjektů, které jdou do voleb. Řada z nich je tam záměrně ustanovená, aby rozmělnila ty opoziční, chcete-li, alternativní hlasy. Celá řada jich je tam. Pak je tam další celá řada lidí, kteří, já jim říkám, ambice nul. To jsou lidé, kteří se za straničky bez jakékoliv členské základny, kde je bude volit, já nevím, pár desítek lidí, tak tam se chtějí etablovat jenom kvůli tomu, aby byli vidět, a hlavně, pokud by se tam, nedej bože, dostali, aby měli koryta, aby měli prachy, těch je taky hodně. Říkal, mluvil o tom i Zdeněk Kytra konec konců, že těm lidem jde o koryta. Ale velká řada těchto straniček tam jde kvůli naději, že získá 1% a získá prachy. A to je přesně ten důvod, který nahrává těm eurohujerským stranám. A co dělá VK? No, podporuje eurohujerské strany. On tím, že zvrací nesmyslně na jedinou vlasteneckou stranu v parlamentu, tak komu nahrává? Topce.
Štětinovi, Teličko, Lidovcům, Šojdrové. Ano. Nahrává ODS, která už dneska je eurohujerská strana, to už není pravice. Sám to říkal Václav Klaus mladší, Václav Klaus starší to dal. Ale neříkal to jenom on, říkal nám to tady, když tady byl Ladislav Jakl, tak nám to říkal taky přeci. Seděli jsme asi do 2 hodin do rána s Ladislavem Jaklem. Takže těmto lidem nahrává. Tyto lidi tam chce dostat. A především tam chce dostat poslance ANO. A ty všichni vždycky hlasovali proti České republice. A teď se vrátíme na důvody. Evropská komise má ohromné bobky z toho, že podle některých západních politologů, když konstelace voličstva a přijde hodně lidí k volbám po celé Evropě, bude příznivě nakloněná, že by mohli, nedej bože, mít v Evropském parlamentu tyto vlastenecké strany skoro polovinu poslanců. Spočítejme ty státy. Vítě spočítejme. Polsko, Maďarsko, Slovensko, pokud tam budou dobrý ty, Česká republika, Itálie, Francie, Rakousko, Holandsko, Finsko, kde jsou ty, Švédsko, kde jsou ty demokracie, ty protivládní. A víte, co by to znamenalo? Kdyby byla téměř polovina poslanců, tak by bylo velice obtížné zvolit Evropskou komisi tak, aby vydávala příkazy na ničení Evropy, na islamizaci Evropy. A o to jde. Stalo by se tam to, co se stalo v Itálii. Přesně tak. Stalo by se totiž, by se mohlo stát Evropské unii to, co se stalo v Itálii. Ano, máš naprostou pravdu. Zastavení migrace. Ano. A konec nesmyslným nařízením ukrajování svobody. Lidé by konečně měli důstojnou pozici. A hlavně, zamezil by se ohromný kšeft s těmi migranty. Protože to je neskutečný kšeft pro některé neziskovky podporované Evropskou unii. Teď Evropská unie i z vašich daní, z mých zesoněných daní, dává migrantům, každému migrantu dává kreditní kartu, já nevím, z kolika tisíci eury. Ale tam je i spolupráce s pašeráky. A s mafií, samozřejmě, jistě. A právě proto se musí zamezit po celé Evropě, aby se tyto národovecké strany, které chtějí omezit neomezenou moc diktátorství Evropské unie, aby se dostali do Evropského parlamentu. Takže komu slouží pan VK a Aeronet? Slouží, ano, eurohujerům, Bruselu. Podívejme se na to ještě jinak, Soňo. My teda Aeronet nečteme, ani ty pořady neposloucháme, máme svoje vlastní, ale naši posluchači, a díky vám za to, mi posílejí výňatky ustřížené z toho rozhovoru. Jestli pak jste někdy slyšeli tam analýzu vyloučení Václava Klause mladšího z ODS, jestliže jste někdy slyšeli analýzu toho, té kauzy Faltýnek, jestliže jste slyšeli nebo četli tam nějaký článek, analytický takzvaně článek o tom, jak se chovali poslanci ANO v Brně, když 4 nebo 3 z nich jsou ve vězení a jsou vyloučeni? Nic. Ticho po pěšině. Za to se píše nesmyslně proti SPD. Nejdřív to zkusili s Ivanem Davidem, dávali mu do úst slova, která by Ivan David nikdy neřekl. Vyčítali mu na Aeronetu pan VK, a ten jeho administrátor, ten je, jestli to není jeden člověk, tak ten je ještě horší, tak vyčítali mu, že byl v ČSSD a že to nejsou vlastenci, když byli v ČSSD. Ivan David je lékaři považován za nejlepšího ministra zdravotnictví, který se nebál premiérovi Zemanovi postavit, proto byl odejít. Protože se s ním dokázal pohádat. Chtěl bych vidět pana VK, jak se hádá se Zemanem. Chtěl bych vidět, jak se hádá s Klausem. Chtěl bych vidět, jak se pan VK někdy
postaví někam do volené funkce. Zbabělec, který se nedokáže ani představit, tak by měl sklízet vážení pohrdání. A ne, aby se z něj dělalo guru. Co tento člověk tady dokázal? Akorát rozeštvávat lidi. Rozeštvávat alternativu. Dělat zlou krev. A dotýkat se antisemické otázky. Přesně tak. To je přímo voda na jeho mlýn. To do všeho on zakomponuje. Do každého článku. Tam prostě jsou ty prvky antisemitismu. Já tam vidím i napojení na A.B. Bartoše, s kterým spolupracuje. No samozřejmě, teď mu vydává knihu nějakou. Takže ta v té knize asi bude v tiráži napsáno VK. Venca Konopník. A proto také mu tak strašně vadil právě ten Robert Vašíček, který je z poloviny po mamince, má židovské kořeny, a který zmínil právě A.B. Bartoše jako člověka, který nedokáže akceptovat to, že se židé, ať už namíchaní, nebo prostě, že se tady asimilovali do té míry, že je jim v této společnosti dobře. My mezi dobrými lidmi neděláme žádné rozdíly, jestli je to žid, není to žid, vždyť je to jedno, pakliže je to člověk, který má pro tuto zemi takový postoj, že jim může pomoci. Ano, mně to je úplně jedno. My jsme byli taky obviněni tam, že jsou rádia, servery a rádia, že se ukáže, zdali jsou nezávislé, anebo zdali jsou placené nějakou mafií. Takže, jestli VK nás poslouchá, takže jestli nás pan VK poslouchá, tak pane VK, nevážený pane VK, my nejsme závislí na rozdíl od vás od nikoho. Nás platí naši posluchači. Náš provoz platí naši posluchači. Nás osobně neplatí nikdo, protože my to neděláme jako vy pro peníze. Abyste si zasloužil svých pověstných 30 stříbrných. My to děláme proto, že nám jde o tuto zemi. A jestliže vyčítáte někomu, že kdysi před lety studoval v nějakém institutu, který platil Sereš, ptám se, a kde jste byl v té době vy? Vy jste věděl v té době něco o panu Serešovi? Já jsem o něm nevěděl, protože to bylo utajované. Nikdo to nevěděl. Já jsem nevěděl, kdo to je pan Sereš. To se všechno vyplulo až v posledních letech. A když tak jste kritický k tomu hadráku, co jste dělal vy za minulého režimu, to jste ještě tahal kačera za sebou, tak to laskavě nehodnoťte, když jste to nezažil. Takže to jsou věci, které nemůžeme nechat bez odezvy, protože to je zásadní otázka. Tady se snaží Aeronet a VK administrátor, další pitomej anonym, pozorovatelka, další anonym, tak tito lidé se tady snaží hloupostí českých čtenářů a posluchačů, kteří nedokážou pochopit, že jsou manipulováni, tak se snaží rozbít jedinou stranu, která tady hájí české zájmy, zájmy všech lidí, obyčejných, jako jsme my, jako jste vy. A to, že tam teď vytahují nějaké svinstva na pana Fialu, já to nehodnotím. Ale vím jednu věc, jestli má svůj majetek daný do svěřeneckých fondů, tak je to přesně ve znění českých zákonů a v evropských zákonů. Ale to už pan VK neříkal, že Radim Fiala neporušil žádné zákony České republiky. No samozřejmě, protože se mu to nehodí do plánu, do krámu, a protože to nemá v notičkách, který musí poslouchat, protože je řízený. A navíc ještě, on si dělá z toho srandu, co mu taky jiného zbývá. Jestliže se, a to mi to tady říkal, v kuloárech poslanecké sněmovny hovoří o jeho napojení na BIS, a dokonce jeho příslušnosti k BIS, tak vážení, uvědomte si jednu věc.
Jsou tam poslanci, kteří se s Biskou pravidelně v braně, teda v tom bezpečnostním výboru, setkávají. Jsou tam pravidelné setkání. A neexistuje člověk, který by, aniž by porušil zákon, něco nenaznačil. A jestliže tohle to koluje v poslanecké sněmovně, tak asi na tom něco bude. A další věc. Existují takzvané svodky. Ty vždycky vemou ty nejdůležitější věci. A on to prezentuje. Podívejme se dál na tu konspiraci. Je... Masakr. Jak rychle by se dal odhalit pan VK? To říkal pan Jan Skalický, bezpečnostní poradce vlády, který tady jasně řekl, že kdyby chtěla tajné služby naše chtěli a směli, tak pana VK mají během minuty jeho vysílání na rádiu podle Skypeu. Během minuty. No jenže pan VK slouží takže, těm, kterým se hodí, že je v anonymitě. Přesně tak. A je to, podívejte se, komu slouží Biska, ta slouží režimu, komu slouží režim, slouží tomu Bruselu. Kouřová clona je, že v těch svodkách by si napsaný Ironet jako proruský web. A podívejte se, jak hovoří o Rusku. Kolikrát dehonestoval Vladimíra Putina. Kolikrát říkal, na rozdíl od nás, který to říkáme fakticky, že třeba vojska NATO jsou sedmkrát silnější pozemní a letecká než... Tak máš tady odborníky na to speciálně. Odborníci. Tak on tam vypráví, že Putin je globalizátor a že je součástí spiknutí nového světového řádu. Takový nesmysl, kdyby byl součástí, tak proč by neustále ty američtí jestře, aby chtěli vyprovokovat proti němu válku? Tak je to konspirátor, vzpomeň si na jeho slova o tom, jak dopadne Vladimír Putin v Sýrii, jak bude zlikvidován, že je to jeho konec. A tady prostě tak vyléval takovouhle špínu na Putina. Bylo to až směšné. A vůbec teda, já bych se styděla vůbec něco takového říkat, protože díky Rusku a Vladimíru Putinovi je v Sýrii, i když ne zcela relativní klid, že se tam dá žít. Takhle oni, ti zbouřenci, se tam schovávají. Ale hlavně to Rusko tam nepohořelo. Ale Rusko tam vyhrálo tu válku. Navzdory Američanům, který podporovali Islámský stát, to taky už dneska všichni víme. Takže prognózy pana VK ty se minuly. To sami prognozoval, že se tam, že tam bude sílit ta deep state v Rusku a že bude ohrožena jeho v podstatě popularita a jeho fungování ve čele státě. Udělal velmi nepopulární krok Vladimír Putin, když musel zvýšit odchod do důchodu, byly tam protesty, demonstrace, ale co udělal? Zároveň zvýšil velmi podstatně důchody a za svůj poslední volební mandát už zvýšil ty důchody několikrát. A teď opět. Celkem 14krát zvedl důchody o podstatné částky. A podívejte se, kolikrát jsme to dostávali my jako důchodci. Takže zase mu nevychází. Nehledě na to, že Rusko je pod sankcemi, které se na ně hrnou ze všech stran, ze západu a z Ameriky, která je v tomto případě na východě. Tak to Rusko má velice těžkou pozici a i přesto, že musí dávat horentní sumy na zbrojení, tak nezapomíná na svoje občany. Já neříkám, že ta společnost nemá žádné chyby, to určitě ne. Ona totiž taky neexistuje společnost, která by ty chyby neměla a problémy. Ani člověk, ani ve vedení straně. Ve vedení strany, vedení SPD chyby dělá a my je Tomiovi kritizujeme. My jsme jasně se to postavili v otázce Kladna. To o tom jo ví, že my jsme proti tomu. Postavili jsme se proti postavení z velmistra, bývalého velmistra zednářů do čela pražské kandidátky. S tím upozornil jsem Tomia s tím, že to bude prohra, protože lidé jsou na to alergičtí, včetně mě. Ale tady potřeba říct bývalého. Bývalého, ano, bývalého.
Protože ale pan VK o něm píše jako o zednáři, ale on už dávno zednář, on byl odejit. A to právě asi pan VK neví, a nebo to možná ví, ale záměrně neříká. Píše on vůbec, jenom, co se mu hodí. On vůbec píše jenom a říká, co se mu hodí do krámu a manipuluje. Podívejte se, on několikrát řekl, že to je podnikatelská Okamury, celá tahle trana, SPD, a zároveň neřekne ani jedno jediné slovo, že SPD uspěl ve volbách jenom díky tomu, že si Tomio Okamura a Radim Fiala vzali osobní úvěr každý 9 milionů korun na volební kampaň. A jenom díky těmto 18 milionům korun a té volební kampani mohli při prvních volbách získat 10%. A to je pro pana VK a jeho páničky, protože on je poskok slouhů. No o tom ale on nepíše, on, o tom, že se museli takto zadlužit. Ale co je důležité, ani Radim Fiala, ani Tomio Okamura si na splácení 9milionového úvěru, vážení, nevzali z peněz SPD, které dostalo za úspěch ve volbách, ani jednu korunu českou. My jsme se o tom s Tomiem bavili a on říkal, že si to zaplatí s Radimem sami, Fialou. Takže kde je ten obchod, pane VK, kdyby panu Okamurovi a Radimovi Fialovi šlo o peníze, tak proč by to nevytunulovali? A navíc, kdo jde nejvíc po Radimu Fialovi? No pan Volný, zrádce, který psal... Kterého zajímá, jak se budou dělit peníze po rozpadu. Po zániku, ne rozpadu, zániku. Tam doslova psal po zániku. Takže i zánik už tady byl prostě naplánovaný. Panem Volným byl zánik. A teďka tady máme článek od pana VK, který je z dílny pana Volného. To znamená, že podobně jako byli zrádci v Úsvitu, hlavně pan Marek Černoch, protože nikoho jiného už neznáme, jo, to už pan Lánk ještě, ale skoro nikoho jiného neznáme, tak stejně tak se chová tento poslanec, protože on chtěl, a on už plánoval ten zánik SPD dopředu, proto se taky na to ptal, 29. února, nebo 28. února, nebo 9. února, já nevím, tam bych to musel vyhrabat, který den to bylo, když se vůbec o ničem takovém nejednalo. Protože to plánovali spolu možná s panem VK, protože ono získat ty podpisy a hlavně registrovat hnutí. Podívejte se na pana Soukupa z Barandova. Když se ho ptali, jestli, když založil list, jestli, a to založil někdy v prosinci, jestli půjde do evropských voleb, tak on řekl si ne, to se nestihne. Tak já bych neřekla, že VK plánoval rozpad, ale, ne, Volný, ale že se velice Volný hodil panu VK právě to, co udělal pan Volný, to byla voda na jeho mlýn. Přesně tak, a proto s ním spolupracuje. Ale ono tohleto všechno tohleto, co se děje, tak SPD ustojí. Protože lidi, kteří chtějí volit nebo podporovat pronárodní stranu, jinou tady totiž nemáme. Je tady ještě pronárodní strana, dělnická strana sociální spravedlnosti. Bohužel, tato strana má takovou nálepku, kterou jí dali podobní lidé jako VK, se snaží nacpat na SPD, tak podobní lidé dali dělnické straně sociální spravedlnosti. Tehdy to byla jenom dělnická strana, teď to tady čtu. A proto se musela dělnická strana zrušit. Ale zároveň dělnická strana dala návod těm spoustu pidi stran, protože v roce 2010, než ji zrušili, protože ji zrušili z obavy, protože v evropských volbách v roce 2010 získali přes 1%, a nakonec, a Tomáš Vandas, předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, to evidentně přiznal v té knižce. Nebezpečný vzestup tam získali přes 3 milionů korun a to byla velký výkřičník proti dělnické straně tehdy. No taky museli zrušit. Fakt je ten, že zpočátku dělnické strany tam udělali chybu, protože každý dělá chyby, že tam k sobě ty britský ní, jo. Ale Tomio Okamura tuto chybu neudělal. Ale teď se
hrozně rozčiloval pan VK, jak pana Volného vyloučili, nebo, ale oni ho nevyloučili. Nikdo pana Volného nevylučoval. Já jsem se ještě dneska spojil. To není žádný obětní beránek. Já jsem se ještě dneska spojil a ptal jsem se, byli vyloučeni? Ne, odešli sami. Odešli sami, nikdo je nevylučoval. Zítra budu mít jednání s koordinátorkou, paní Dluhošovou, tak z Moravskoslezského kraje, takže se budu taky ptát, jestli někdo pana Volného, pana Bojku a paní Nevludovou vyloučil. Nevím o tom. Jo? Takže to jsou všechno účelově z toho Aeronetu a jsou ve spojení. Účelově účelové lži na poškození SPD. Ptá jsem se Jirky, jestli on uvažuje o vystoupení z klubu, no ten se mi vysmál, jako Kobza, pardon, Jiřím Kobzovi, jo, ten se mi vysmál, protože to je člověk, který je rozumný. Takže, tak SPD je také jeho dílo. SPD je taky jeho dílo, on má, myslím, že legitimaci číslo 11. Ano. To znamená, to byl 11. člen Úsvitu, jo, když se zakládal Úsvit, tak on byl 11. člen, protože má 11. číslo. A že tam psali, jak ho vyšoupli z té pražské organizace, co mě o tom hovořila? Protože nemá čas. Buď sedí v parlamentu, anebo ve Štrasburku. On je ve Štrasburku čtyřikrát do měsíce, třikrát, čtyřikrát do měsíce. Mezitím je sněmovna. Tak jak může ještě pracovat? On se nemůže rozdělit. To určitě nemůže a my, když jsme ho tady zažili několikrát, kdy byl opravdu tak velice unavený, protože říká, já to nestíhám, já opravdu jenom cestuji Štrasburk, poslanecká sněmovna, doma, malé dítě, kterému by se také rád věnoval a samozřejmě manželka a i jeho hobby, které... Koně. Které... Jeho největší hobby je život a koně, kteří bohužel teda zůstali teďka odstrčeni. No, tak. Pamatuješ v loni v květnu, nebo na podzim? Na podzim, když jsme dělali sraz Svobodného rádia, tak jsem volal panu Kobzovi, jestli by nechtěl přijet. A on mi říkal, prosím tě, nech mě volnou sobotu, ať se projedu na koni. Já jindy nemám čas. Proto nepřijel. Takže on to opravdu nemá jednoduché. A já si myslím, že to je skutečně velmi vážený člen SPD. On má nesmírně dobré renomé, což teda pan VK nespochybňuje naštěstí, ale způsob, jakým s ním tam manipuluje a navíc on se tam vyjadřuje VKčko o Tomiovi jako o Maňáskovi. On ho prostě dehonestuje. Jako kdyby ten Tomio byl někde na pokraji a tam se dělo něco v SPD, tam si podnikal a on byl někde odstrčený. My všichni víme, že Tomio byl velice úspěšný podnikatel. A samozřejmě, a je stále. A ty vazby tam jsou, ty tam existují. Ale může mi někdo říct, že by se zpronevěřil tomu, co kdy hlásal, svému programu, to, jak pracují ve sněmovně, to je úctyhodné. Já si myslím, že lidé by měli tuto jeho práci ocenit. A nějaké drby, to jsou normálně drby Pavlačové, drbny, co dělá VKčko. Co on dokázal, pan VK, kdo to je? Co dokázal? Dokázal jenom rozdělit národ, aspoň teda ty čtenáře, které má, posluchače, rozdělit národ a oslabit opozici. Oslabit pronárodní cítění lidí. Jeho cílem je co nejvíce poškodit před volbami SPD, aby se tam pro boha nedostal nikdo jiný než ty eurohujeři. Protože kdyby byl, tak jak říká hledač pravdy, do Pěruna, proč nepíše o tom, co se tam dělo v ANO, v tom Brně? Tady už bylo takových hledačů pravdy. Proč nepíše o tom, že pan Petr Fiala, předseda ODS, tady pomáhal Berntu Posseltovi
ze vůdci sudetoněmeckého Landmannschaftu v Praze sehnat kancelář. Proč o tom nepíše? Proč nepíše o tom, že sudetiáci podávají soudní žaloby na vrácení majetku v pohraničí? Proč o tom nepíše? Proč mu ta SPD tak vadí? Protože to má nařízené. Protože to je poskok slouhů. Jenom poskok. Nic jiného. Vladimír mě připomíná jednu, ne osobu, ale zvíře. Teď běží v kulturním večeru farma zvířat. A on mi tak připomíná toho Napoleona, to prase, které tam vždycky hlásá. A všichni mu to žerou. Žerou mu to zrní. Ať se podívá. Poslechněte si to do konce, abyste věděli, jak farma zvířat dopadne špatně. Prostě lidé by měli uvažovat a hlavně by se měli zamyslet skutečně nad tím, co pro tento stát je důležité. Jestli nějaký VKčko, který se tam stele rozumí, který tam dá do plénu to, kde, kdo, jaké vazby a dělá ze sebe bohu jakého chytráka, ale zodpovědnost nenese žádnou. Je to anonym a tak by se na něj mělo dívat. A zbabělec. No samozřejmě. Jenom zbabělý člověk nenese své jméno a tvář na trh. A nebo je to opravdu člověk, který je zaplacený tajnými službami a jak známo, tajní agenti jsou anonymní a mají své přezdívky. STB dávalo své přezdívky a svým agentům a spolupracovníkům a vy si myslíte, že Biska nedává? Také dává. To je běžná věc všude a jenom taková maličkost. Víte o tom, že současných agentů BIS je víc, než jich měla STB v celém Československu? Mimochodem, my jsme mohli vědět, kdo pan VK je, ale odmítli jsme to, ano, já to odmítám, protože nás takovýhle niemand nezajímá. Ano, to není člověk prospěšný pro naši společnost. Ozval se nám člověk, který ví, kdo je pan VK. Zřejmě to je člověk, který tam spolupracuje s někým, nebo tam pracuje přímo. A asi ho taky pan VK štval. A já jsem ze Soňou jsme říkali, ne, nás to nezajímá, protože ten, kdo nic neví, nic nepoví. A je to tak dobře. No tak já bych řekla, jako chápejte to vážení, to prostě takhle je, to jsou tady nasazený takovýhle lidi, jestli to chápete to, jo, chápejte pana VK, je nasazený. Další věc, on se vyjadřuje skoro ke všemu a taky tam psal analýzu 5G, a my se potom dostali od nějakého inženýra, který se tím zabývá, mail, a ten mi tam napsal, já to tady nemám, ale budu to parafrázovat, nebudu to říkat, že to nepamatuju úplně doslova, že tam kázal nesmysl, že to je úplně jinak. No ale on musí dělat takové ty bombastické věci, musí prostě, to vyznít, to je bomba, to ano, mi taky něco připomíná. To mi taky něco připomíná, přesně tak. A pojďme ještě dál. Vemte si, že se Svobodným vysílačem přerušil styky pan Joe Doležal a na Facebooku napsal proč. Za prvé, že pan Hlávka adoruje nasazeného VK, který on sám to poznal. Velmi správně se pan Doležal vyjádřil, že ho adoruje. Člověka, který je nasazený, který ničí alternativu záměrně, úmyslně a pravděpodobně za peníze. A za druhé, že tam jsou moderátoři, třeba své VK, kteří neustále lžou i panu Doležalovi lhali. Já jsem panu Doležalovi psal a pokud bude mít zájem, tak abych o tomto s ním rád udělal pořad, proč odešel, a jaké ho vedly k tomu důvody a jaké měl důvody pro odsouzení Aeronetu. Pan Doležal byl ten, kdo zprostředkovával vystoupení na Svobodné vysílači
On ho tam de facto vždycky doporučoval. Koho? Tomia Okamuru. To si neřekla. Takže on velice dobře věděl, že Tomio Okamura je důležitý právě pro alternativu, že je to člověk, který má ten potenciál, abychom se dostali o kus dál, aby mohli pracovat v parlamentu, aby se prosadili. Myslím si, že je to člověk, který je vzdělaný, má přehled a velice dobře si toto uvědomoval. Ale jak jsem se teda doslechla, tak moc prostoru tam Tomio neměl. No tak on taky říkal, že to je něco tragického, že vždycky ho drnčeli uši od toho neustálého tlachání. On použil slovo tlachání. Takže já jsem měl na mysli ještě něco, ale teď jsem to zapomněl, jak jsme to odbočili. Něco, co se týče toho napojení. Jo. Na toho Avi Bartoše. Vemte si, vy, aspoň tak mi to píšete, vy, kdo posloucháte ty páteční pořady, tak velice často tam VK hovoří neustále o sionistech, o židech. A pak jsem tam dostal od vás výsek takového kusu pořadu, kde on hovořil o Adamovi Bartošovi, že to je mezi náma řečeno národní demokracie je mrtvá strana, ještě mám před sebou další soudy, ale hlavně, protože vydává panu VK nějakou knihu manipulací. A teď si vezměme jenom, jak konspiruje. Byl to on, kdo psal, že to byl útok false flag v tom Christchurch. Já jsem se bavil s odborníky a jeden ten velmi dobrý odborník na bezpečnostní situaci mi, no pan Skalický mi řekl, prosím vás, tito lidé, co je pro ně 50 lidí, jestli to spunktovali, tak by nenajímali herce. Proč by to dělali? Co pak najmuli herce 11.9. Tam nechali zabít 33 tisíce lidí a bylo jim to jedno, jen aby měli důvod útoku na Afghánistán. Tady nějaký herci, že nebyli mrtví a tak dále a tak dále. Klidně by nechali postřílet i víc. Tady je otázka jiná. Zdali nezdrogovali nebo nějakým způsobem nepřipravili, protože to se dneska dá udělat, toho taranta, aby to udělal. Ale pan VK z toho dělá, že to byli herci najatí a že to, umíte si vážení představit, ten Christchurch je město velký asi jako Brno. Ovlivnit jednoho člověka je určitě daleko snazší, než někde nahrát 50 mrtvejch. A navíc ještě na ulici byli nějaký a uzavřít to, to by se prokeclo, z těch 50 lidí by se někdo prokecl. Jestli to bylo spunktované, tak to bylo spunktované u toho pachatele. Ale tyhle ty konspirační teorie, vážení, to je jenom z nedůvěryhodnování všeho, co hlásá alternativa. Protože to, že to zbudí nějaký ohlas tady v Evropě, u těch muslimů, tak na to vemte jet. Dneska se byli zatčený dva teroristé, kteří tady už jsou. Sakra, pane Hamáčku, ať vám to ti, co nás poslouchají, vyříjí, tak mu to vyříjte, prosím vás. Pane Hamáčku, vy říkáte, že tady žádní nejsou, žádní migranti. Jak to, že tady najednou máme dva teroristy a další dva zatkli někde jinde už při příjezdu? Jak je to možný? Proč nám lžou ty lidi takhle? A co ty islámští bojovníci, kteří odjeli bojovat za Islámský stát? Kde ty se tady vzali? Vzali najednou. Kdo pak je zaktivoval? Ano. Ale pan VK dělá konspiraci, že to bylo nahrané, že to bylo divadlo, že to byl film. Prosím vás, proč by to dělali? Těm lidem nezáleží na celém národu. Podívejte se, co udělali ti američtí sabotéři ve Venezuele. Ale to je o znejišťování lidí, protože v současné době už lidé prakticky nemají čemu věřit. Tady se neustále lže, tak co by nelhal i pan VK. Ale hlavně, je to jednoduché. Hlavně musíte si neustále říkat, komu to prospěje.
Jestliže lidé nepůjdou volit SPD, a já se dostanu k Ivanu Davidovi, jsem to od něj utekl, jestliže nebudou volit SPD, tak nemají koho volit, protože spousta lidí... To je to znejištění právě. Přesně tak, spousta lidí si řekne, tak já jsem chtěl volit SPD, ale teďka je volit nebudu, tak těm volbám nepůjdu. To je důvod, proč to dělá VK. Za prvé, aby zničil SPD, protože to má za úkol, ono se mu to nepodaří, ale bude zvracet furt a víc a víc. A věřte tomu, že začne zvracet ještě víc na nás. On o nás, o rádiu, mluvil podivné rádia, měl na nás to sakra, že jsme nebyli podivní, když tady u nás vystupoval. Že nebyl podivný Martin, který ho de facto přitáhl do rádia a domluvil to s ním. Takže vážení a milí posluchači, za vším hledejte Martina Dukáta, za to, že poslouchají na Svobodném vysílači i u nás, že jste poslouchali pana VKčka, tak to byla domluva právě Martina s ním. De facto my jsme ho bohužel jsme ho takhle udělali. Ano, my jsme ho spopularizovali. Bohužel, bohužel. Já bych si za to radši nafackoval. Nicméně, zvrátím se k tématu. Jsou lidé, kteří jsou teď znechuceni, kteří chtěli volit SPD a nepůjdou k volbám. Pan Chytra řekl v pondělí, čím víc lidí půjde k volbám, tím víc hlasů dostane Alternativa. Čím míň půjde lidí k volbám, tím víc poslanců, těch eurohujerů, těch vlastizrádců se tam dostane. Protože všichni ti straníci těch stran, STAN, lidovců, Topka už snad ani nekandiduje, ta už je ztracená, ANO, co tam ještě máme, Piráti, prosím vás. Právě. Piráti. Tak ti půjdou k volbám všichni. A jestliže voliči, a bylo jich voličů přes 500, okolo 550 tisíc SPD v posledních parlamentních volbách, pokud tito lidé k volbám nepůjdou a nebudou volit SPD, tak se tam nedostanou lidé, kteří budou hlasovat v rámci společné koalice států a stran bojujícím proti diktátu fašizujícímu se diktátu Evropské unie. A hájící své národy. A budou hájit své národy. A já jsem to nedopověděl, právě proto oni mají strach, že se jich tam dostane hodně a proto se, ale tohle to jak víme, tak to se děje i v Itálii, i ve Francii, v Holandsku proti těmto národním, proti Hertu Wildersovi, Marine Le Pen, to má Matteo Salvinimu. Všichni čelí takovýmto útokům. Viktor Orbán, dokonce i v Rakousku, ti svobodní, čelí podobným útokům podobných individuí, jako je pan VK. No, z jednoho důvodu, aby znejistili voliče, aby je odradili od toho jít k volbám a volit tyto strany, aby si udržela ta Evropská unie tu svoji moc nad svými guberniemi. A my jsme gubernie. Protože jestliže nám může Evropská komise nakázat, že nesmíme dělat na našem vlastním území kontroly hnusného masa z Polska, tak kde to jsme? A dokonce dneska jsem četl, že prezident Duda polský prohlásil, že Polsko určuje světovou kvalitu potravin. Tak Polsko může určovat. Ale ne k nám. Ale ne k nám, protože zástupci řetězců si objednávají v Polsku to nejlevnější, to nejhnusnější a oni skutečně vyrobějí velice levné potraviny, které se tady prodávají potom v řetězcích v různých akcích, které jsou velmi, velice nekvalitní. Zatímco v Polsku ty si takovéhle věci nekupují a nevyrábějí. Ty mají potraviny kvalitní. Ano, přesně tak. Takže vážení přátelé, poslední věc, kterou bychom před přestávkou měli probrat, a to je pan Ivan David. Pan,
VK, nebudu mu říkat pan, osoba VK prohlásila, že Ivan David prohlásil tak vulgární slova, kdo zná Ivana Davida, tak ví, že by to neřekl. A jestli to má samozřejmě zprostředkované, jako všechno, tak mu ten zprostředkovatel lhal, protože Ivan David se takhle nevyjadřuje, tak to už by asi vydal nějaké komuniké, takže to byla zase jenom lež. A další věc, úplně poslední. Další kachna. Ne. Soňo, VK má informace zevnitř strany. Ano. A ty jsi u toho. Co říkal Tomio Okamura, tady Radim Fiala nebo pan Bích, Jirka Kobza, nikdo z vedení SPD ani jednou v životě s panem VK nehovořili. Ani jednou. Ale on jim radil přece, jak je to možné? No, a on jim radil, ale ani jednou s ním nehovořili. Tak kde bere ty informace? No samozřejmě s kým spolupracuje? No s panem Volným, s panem Papežíkem z Brna, který na svý vlastní spolustraníky zavolal policii, protože s ním dovolili si nesouhlasit. Tak s odpadlíky se vždycky dobře spolupracuje. Přesně tak, se zrádci se dobře spolupracuje. Viděli jsme to i tady za okupace, panečku. Bylo to celými dějinami se to tady táhne. Jak se gestapo tetelilo, kolik má u České republice zrádců. A to už platilo od inkvizice. Boblic. Takže on se totiž tváří, jako by měl informace od zdroje. Ani jednou jedinkrát s ním nikdo z vedení SPD nestratil ani jediné slovo. Všechno si to dostává od zrádců, kteří, a ti jsou všude, v každé straně. Víte, kolik lidí odpadlo z každé strany pro zrádcovství? My jsme to zažili v sociální demokracii. No já jsem slyšela, že už je dalších 8 poslanců, kteří chtějí opustit SPD. To by byli cvoci, protože ti, kdo opustí SPD, tak jdou do politické nicoty. Znova to říkám, kdo zná dneska poslance Úsvitu? Ani pes po nich neštěkne. Kdo zná dneska poslance Věcích veřejných? Lidem ani pes po nich neštěkne. SPD mají šanci uspět i v dalších volbách. I když to bude zase útok, pokud bude ještě VK existovat. Jo? Ale, a aby říkal o nás, jakže jsme podivné rádio, my stojíme, a to je poslední informace, co mě dáš mi za pravdu, my na Svobodném rádiu stojíme všichni, kteří spolupracují, celý tým, na straně české vlasti, českého národa, české suverenity, českého, moravského a slezského, abych byl přesný, ale hlavně naprosté suverenity České republiky a proti Evropské unii. A ptám se vás nakonec, znáte jinou stranu v parlamentu, která by takto neochvějně za těmito cíly šla, než je SPD? Já takovou stranu neznám. A proto musí VK proti ní tolik brojit, aby ji zničil a aby se tady z parlamentu ztratila jediná národovecká vlastenecká strana. Já se ještě zeptám, Vladimíre, Tomio Okamura k nám chodí už docela dost dlouhou dobu. No. Stalo se někdy, že by nesplnil, co řekl, že by někdy zradil svůj program, nebo... Ne. Já jsem opravdu vážení, přijde pozdě někdy, protože to má naplánované na minuty a někdy se zdrží, ale já jsem za celou tu dobu, a známe ho 5 let, jsem ho za celou dobu nepřistihl při jediné nečestnosti. Tak. A že jsme se bavili o věcech, soukromě teda, že jsme se bavili i o věcech, o kterých bych se s náma bavit nemusel. A přesto nám je říká na rovinu. Nepatří na veřejnost. Ale já jsem ho nezažil, Soni, ani ty snad ano? Ne, nikdy. Málo kdy jsem viděl takhle čestného člověka. Ano, je to čestný. Málo kdy. Málo kdy. Přesně tak. Vážení přátel, my si dáme tedy teďka pár písniček, budeme se trochu občerstvit, budete mít chuť a
a důvod, tak můžete psát SMSky a už píšete, a nebo volat na telefonní číslo 731 720 756. Ale upozorňuji, voláte podle pana VK do Podivného rádia. My jsme Podivné rádio, protože stojíme jasně na straně vlastenců, vlasteneckých stran, českého národa a české suverénní země. Stejně tak stojíme za suverenitou jednotlivých národností, moravský, slezský, protože, a o tom si uděláme někdy pořad, já jsem proto, abychom zrušili nesmyslné kraje a udělali tři země. Ale to je zase někde jinde. Takže, vážení takže přátelé, teď si dáme přestávku. A protože máme 20.05, tak ve 20.20 naslyšenou. Dobře. Tak máme po přestávce. Jsme tady zpátky. Jsme tady zpátky a já zapomněl. Takže, Soňo, všechno nejlepší k svátku. No vidíš, já zapomněla taky, děkuju. A jsme tady zpátky u pořadu o Eronetu a jeho panu VK. Vladimíre, víš, mě připomíná kádrováka. Takové ty úředníky, to tam seděli a co si tě proklepávali, jestli seš schopen nebo nejsi schopen, kteří měli tu správnou pravdu, která se musela akceptovat a dívali se vždycky na tebe, jako jestli vůbec jsi schopný to zvládnout a jestli můžeš se toho účastnit a tak dále. Velice nepříjemná situace a pan VK je kádrovák, který určuje, kdo kde může, protože je takový makový, protože jeho tatínek dělá v novinách, anebo maminka, která je napůl židovka. Co na to říkáš? Takováhle opovážlivost od někoho, kdo je skrytej. Mě připomíná spíš jako praktik STB. Na rozdíl od pana VK, já s nima zkušenosti mám. A velice, ty to víš, velice, velice dlouhodobé, ty zkušenosti. A taky mám zkušenosti s tím, když mě tito lidé vyhazovali z práce. A mně připadá pan VK přesně jako STVáci. Ti totiž taky chtěli jenom tu společnost rozdělit, působit na ní strachem a dělali to různými metodami, třeba sledováním, jo, těch různých lidí. Chtěl bych vidět každého podobného člověka, jako je VK, jak by se zachoval nebo jak by se cítil, kdyby byl objektem takzvaného otevřeného sledování. To otevřené sledování znamená, že oni to dají najevo, že člověka sledují. Šel jsem do práce, jeli za mnou, šel jsem nakoupit, jeli za mnou. To je neskutečné a on mi to připomíná přesně takové schování. My tady máme telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Václav z Plzně. Já vím. Takhle, pane Kapole, já si teda myslím, že pan VK není žádný takovýhle ten, ale mě spíš připomíná agenta A54. Jenomže hloupějšího, ale stejně nebezpečného. Stejně předával něco, co se hodilo. Byly to velice důležité zprávy, ale některé ty věci naprosto zamlžil. To je jedna věc. A druhá věc je dnešní vysílání z té alternativy, kam jsem teda vstoupil také, ale pravdou je, že opět bylo napadáno jednak volby hloupě a za druhý úplně zkresleně bylo podávání jakých informací o SPD o jednání s panem Okamurou, že mu byl nabízen jistým redaktorem nějaký lepší program, který pan Okamura odmít. No, asi takhle bych to vyjádřil.
Víte, pane Václave, kdybyste znal pana Okamuru, tak byste věděl, že na takovéhle věci on vůbec nereaguje, on si jede podle svýho. Není ovlivnitelný. No, prosím, já bych to takhle nějak dokončil. Takže i ty hloupé návrhy, které asi ten určitý redaktor podával, byly asi na té úrovni, které byly úplně někde jinde. Protože to, co se povedlo Václavu Klausovi v určité době říct, teď se zasne, napřed uděláme reformu a pak budeme tvořit zákony, tak to se už asi nikomu nepovede dalšímu. A pravdou je, že pořád propagování nějaké hloupé, že až bude nějaký počet lidí, nějaký pofidérní, takže se to udělá samo. No tak to si myslím, že pod úroveň inteligentního člověka a ten pán z Plzně by si měl doopravdy udělat ve své hlavě pořádek. Děkuju. Já budu poslouchat dál. Děkujeme taky. Děkujeme. A jo, ještě omlouvám se. No. Minule jsem vstoupil do pořadu nějak na konci. Ano, jsem musel končit. A vy jste říkal, budeme končit. A já jsem teda řekl ano. A vy jste mi potom řekl, jo, ale to bylo nedorozumí, prosím, jasně, omlouvám. Jasně. Ne, já když mám hezký pondělí večer. Pořad, tak musím potom skončit tak, abych se mohl spojit s tím dalším, takže to musím zavřít. Ale Vladimír říkal, že už ale máte jenom chvilku. Ne, pravdou je takhle. Já se nerad vyjadřuju, jako, jednak nejsem nějaký řečník a nerad se prostě nějak to, a když mi řekne někdo, budeme končit, tak Jasně, v pohodě. Prosím, pohodě. Se. Ne, v pohodě. Hezký večer. Vám taky. Naschledanou. Budu posluchat dál. Naschledanou. Tak já vemu SMSky, protože jich je tady hodně, ale ještě nejdřív musím říct, že nám přišel na náš web velice úsměvný a glosa od nějakého sluníčkáře. Koment, napsal tam běda spolku, kterému vládne žena. Narážel na to, že předsedkyní spolku Svobodné rádio je Soňa Zikmundová. A mně to přišlo velice k smíchu, protože lidi, kteří mě znají, tak vidí, že mě neovládá vůbec nikdo. Jo? Já se neovládat totiž nenechám, co je to tak. No samozřejmě, tak já respektuji to, že jsi profesionál, a že tady máš nezastupitelnou roli. Zrovna tak jako Martin má také nezastupitelnou roli, jako Iveta, jako Pavel, prostě jako všichni. Takže ty role jsou tady rozdělené a myslím si, že tady vůbec žádný spor není. Ne. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Slyšíme se? Zdravím, slyšíme, vypněte si, prosím. Pepek z Podolí, že? Dobrý večer, tady Pepek z Podolí. Zdravím úvodem paní Soňu a vše nejlepší. Přeji k jejímu svátku. Děkuji mnohokrát. Přeji hodně štěstí a zdravíčka. A měl bych takový dvě poznámky a pak zase budu poslouchat. Ano. První poznámka by měla doletět až za moře k panu Joe Doležalovi, jestli by pro lepší vyjasnění situace neakceptoval vaši nabídku a neudělal pořád zaměření na téma VK, protože není důležitý, jestli VK je jméno Viktor Kožený nebo Vasil Kolder, nebo nevím, cokoliv si vymyslíme. Nebo Venca Konopník. Ale jde o to, aby se co nejvíce snížil jeho morální kredit ve společnosti a tím byl vlastně tak nějakým způsobem odstaven na jinou kolej a do správných mezí. A druhou poznámčičku se vrátím ke včerejšímu pořadu. Prosím pěkně, ten rozhovor s panem doktorem Tudělem byl na Svobodném rádiu, moderoval to Markitán. To byl svobodný vysílač. Byla paní doktorka Vítová, což je z ANS.
A oba, jak pan Marcikán, tak i paní Vítová, se podivovali té slovní vazbě, bo té významové vazbě, jak lze upevňovat národní identitu ve svazku s NATO. Já vám děkuji za hezký pořád. Ještě jednou, paní Soně, vše nejlepší. Ještě jednou děkuji. A přeji dobrou noc a utíkám poslouchat. Mějte se fajn, nashledanou. Já jenom upozorňuji, že to nebylo svobodné rádio, ale svobodný vysílač. Tak. To byla jenom poznámka, takže já vemu SMSky, ano. Protože jich je tady strašně moc. Tak jsem s nima. Dobrý večer, prosím, obveselte posluchače Svobodného rádia Internacionálou EU, dík, Josef T. Praha. Internacionálou EU, máte na mysli tu odu na radost, to oficiální znělka Evropské unie? Nevím. Tak tu možná třeba i zahráme, ta je fakt super, to je klasika. To je klasika, ano. Dobrý večer, Viktor Orbán pracoval před lety pro Soreše a dostal přes tuto organizaci stipendium, to bylo před 30 lety. A dneska je Viktor Orbán obránce Evropy. To jenom ke kandidátovi SPD, který studoval na Sorošově univerzitě, píše Karel z Berlína. Ano, máte pravdu, pane Karle, protože v době, kdy pan Vašíček, mám dojem, já ho vůbec neznám, teda je to nevýznamný člen SPD, vůbec ho neznám, tak když studoval, tak o Serešovi jsme nikdo v naší republice nevěděl vůbec nic. Nehledně na to, že to bylo jenom nějaké doplňkové studium, takže i takový jakýsi kurz, tak děkujeme mnohokrát za doplnění informací. Ano, ale aspoň vidíme, že jestliže někdo studuje, Viktor Orbán, tak za 30 let se dozví pravdu a úplně otočí. Výsledkem bylo, že vypověděl univerzitu pana Sereše z Maďarska a náš pan premiér, pan Babiš, by ji velice, velice rád udělal u nás v České republice. Vidíte, jak to prohlásil. A o tom pan VK ale taky nemluvil, že Andrej Babiš chtěl tu univerzitu k nám. Já tady mám tu informaci, je to absolvent mediálního kurzu u Centra pro nezávislou žurnalistiku. Tak. Máme další telefonát. Slyšíme se, můžete hovořit. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím, Pepo. Už jsme tě dlouho neslyšeli, zdravíme. Já se omlouvám za výpadek. Jasně. Měsíční nebo prostě takhle. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Zdravím rodinu Svobodného rádia. Ano. A jenom s váma souhlasím, protože já jsem od začátku už 3 roky zpátky, moje první telefonáty do Svobodného rádia byly takové, že jsem říkal, že jsem členem, i když jsem ještě nebyl, byl jsem čekatelem a SPD, jo, a jsem přítel Ruska, jo, to jsem taky říkal, ještě možná předtím SPD, a každý si to může přebrat, jak chce, mě jenom mrzí prostě ta inkluze, vážená rodino, protože to, co my si tady vychováváme, je naše zkáza, že ty děti opravdu neví, co je sametová revoluce. A nechcete se jich, co bylo potom. Před nebo takhle. Nebo spíš před. Před sametovou revoluce. No samozřejmě, to není žádoucí. To je šílený. A zaplať pánbu, že mám zdraví děti, žiju na vesnici, prostě jídlo kupujeme od slepic našich. Snažíme se prostě mít domácí pekárny, nějaké kuchyňské mouky. Lidi to i spojuje, jo, ta mouka a tak dále, protože všichni jsme pak bílí a i sranda v rodině. Takže doporučuji posluchačům Svobodného rádia nekupovat nějaký prefabrikáty a se snažit něco uchovnit té mouky. Ano, a učit děti reálnému životu. Fajn. A hlavně děkuji všem a chci všechny posluchače
ujistit, že jsem na té správné straně. Dobře. To my víme, Pepo. Jednou jsem si to vybral a nikdy, když už si člověk něco zvolí, tak nemůže couvnout. Jo, ale to nejde o to, že člověk někomu něco řekne. Tam jde o to, že to člověk má v hlavě a prostě má svůj názor, má svoji pravdu a ta pravda je, nikdo se tu pravdu nedozví. Ta pravda je zvláštní. Jo. Ta pravda je hrozně zvláštní a je dobrý v ní pátrat. Tak Pepo, díky moc. Za zavolání. My víme, že jsi strašně moc v té. Dobrou noc, Pepo. Že jsi rovný a čestný chlap, který to má v hlavě srovnaný. Díky za tebe. Dobrou noc. Měj se hezky a dobrou noc. Tak já vím mu teď zase SMS-u. Tak teď Pepíček určitě udělal radost celé naší rodině, že měli možnost ho slyšet. Ano, protože se ptali, jak je to možné, že nějak nevolá. Ano, máte pravdu. Tak další SMS-ka. Je tady strašně moc, asi to trošičku protáhneme. Dobrý večer oběma. Chci jen podotknout, že posluchači vašeho rádia dobře ví, která bije. A ten zmiňovaný člověk je určitě nezajímá. Osobně web Aeronetu vůbec neposlouchám a nikdy tomu nebylo jinak. To se vám platí i o ČT či jiných českých televizích. Krom některých dokumentů, tato ubohá škodná vždy byla a bude. My, vaši posluchači, víme, co máme dělat a pana Davida volit do EU půjdeme. Alespoň v to doufám. Uvidíme, jak to dopadne. Já bych těm nedobrým lidem už pozornost nevěnoval. Ignoroval bych je. Škoda času i nervů. Témat je dost. A vaše rádio je v tomto ohledu výtečné. A díky za to. Držte se. Zdravím ze Severní Moravy, Marian K. Děkujeme moc. Já bych jenom, pane Mariane, dodal jednu věc. My se k těmto tématům musíme vyjadřovat. Jestliže se útočí na jedinou parlamentní, řekl bych, národní vlasteneckou stranu, tak my musíme reagovat, protože ti lidé, i naši posluchači, mohou být na pochybách, co se to zase děje. A my to musíme uvádět na pravou míru. Tady se nejedná o tom, že hovoříme o tom člověku, ale o tom, co píše a co říká. A jestliže on tady dehonestuje SPD, tak my ho musíme bránit, protože věříme, že to je jediná strana, která to s národem myslí a je v parlamentu, myslí dobře. Takže asi tak to. My jsme to nakonec viděli i na lidech, když tady vystoupil Tomio Okamura, jak jim spadl kámen ze srdce, když to řeknu obrazně. Byl to velice důležitý pořad a Tomio tady u nás opět vystoupí 10. Ano. Dubna, takže určitě ho zase uslyšíte a tu pravdu, kterou vám řekne, jak to teda vypadá ta situace a uklidní vás, nebojte. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem ve vysílání. Ano, jste ve vysílání. Ano. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, paní Skundová. Chtěl bych jenom, budu asi zrovna na té opačné straně a proto bych zase chtěl jiný názor vyjádřit. Chtěl bych se zeptat, proč vám tolik vadí, když se někdo vyjádří o SPD, tak jak zrovna třeba není po chuti. Vždyť vám, když se nad tím člověk zamyslí, vám neradí, že SPD pomalu a jistě se zbavuje z kandidátek lidí, kteří stojí za původním programem, jako bylo vystoupení z EU, z NATO a nahrazují různými zednáři a pochybnými přeběhlíky z ČSSD, jako je třeba pan Vašíček. Vy říkáte bezvýznamný pan Vašíček, když on kandiduje do parlamentu Evropské unie. To není tak bezvýznamný přeci člověk. A ještě bych měl jenom takovou poznámku, jak jste říkal o panu VK, že nepíše nic třeba o panu Fialovi, to není vůbec pravda. Na jeho stránkách bylo zrovna o panu Fialovi z ODS a Sudeťákách. Ještě když byl mladý, jak s nima se paktoval, je tam článek o tom, je tam článek i o Sudeťákách, o sjezdu jejich, o tom, jak naši poslanci, naši politici za nima jezdili. Takže asi takhle jenom takovouhle, mám takovouhle poznámku, no. A můžu něco k tomu říct, dovolíte mi to? Prosím? Jestli k tomu něco můžu říct, jestli mi to dovolíte. No jistě, že vám to dovolím. Děkuji moc krát, že mi to dovolíte. Teď se můžete vyjádřit vy zase. Ano.
Takže já budu citovat Bibli. Věř a víra tvá tě uzdraví. Naschledanou. Tak jsou opravdu lidé, kteří panu VK věří. A co se týká těch jenom k tomu, já jsem to nechtěl prodlužovat, ale k tomu, že proč nám to tak vadí? Protože dehonestuje. Protože lže. A protože... žádné straně, a k tomu, že se tam dostávají lidé od někud jinud, já už jsem o tom hovořil, ten pán to neposlouchal, už asi předtím. Jestliže tam nejsou lidé vhodní na nějaké volené funkce, ale přitom jsou to opravdu zasloužili i členové SPD, kteří pomohli tomu programu, tak ti lidé, já to zažil na vlastní kůži, ti, když jsou potom zvoleni, tak oni ani nedokážou pochopit, o co se jedná. Tam musí jít lidé, kteří vědí, o co se jedná a budou podporovat to SPD. A co se týče toho, ještě tam říkal něco, teďka už mi to vypadlo, měl jsem to na mysli, no to je jedno. Pan VK píše o těch sudetělcích. Ještě skutečně tady bylo. Ten článek neznáme, my to nesledujeme od určité doby. Ne. Takže teď jemu zase, abych byl v podstatě spravedlivě mu SMS-ku. Mám to, jak se říká, za pár chudáci naše. Je takhle, tady ještě. To je dlouhý. Zdravím, děláte pro národ strašně vzácnou práci. Ten, kdo chce volit SPD, tak k volbám půjde a nějaký přiblblej anonym ho neodradí. Věřím, že ten, kdo vaše rádio poslouchá, má naprosto stejný názor. Ti, kteří si myslí, že se jich to netýká, to pochopí, až bude pozdě. S tím nic neuděláme. Vůbec mi nevadí, že jsem už starý a mám to, jak se říká, za pár. Chudáci naše děti a vnoučata. Dnes bych si raději nafackoval, než bych šel zvonit klíči. Ještě jednou zdravím, Jaroslav. Pane Jaroslave, máte stejný názor jako já. Já bych si taky dneska nejradši nafackoval. No a člověk vlastně teprve, když něco ztratí, tak pochopí, o co přišel. A to my jsme vůbec netušili, do čeho jdeme. Neměli jsme tehdy ty informace, co vlastně tady na nás bylo přichystáno. Jo, už jsem si vzpomněl, co tam ten pán říkal, kterému se nelíbí to. On říkal, že ustupuje od programu. Ten pán zřejmě neposlouchal Tomia Okamuru. Tomio Okamura tady říkal, že vystoupení z Evropské unie je prioritou. Ale kdyby ten pán trošičku rozuměl politice, tak by věděl, že v současném složení poslanecké sněmovny a hlavně Senátu, kdy pan předseda Senátu Kubera prohlásil do veřejných sdělovacích prostředků, že jakýkoliv návrh ústavního zákona o referendu Senát zamítne, no tak nic jiného, než to rozložit zevnitř, Evropskou unii nelze. To ten pán asi nechápe. Je to tak? Prostě pokud nebude schválený referendum, tak si můžeme všichni jenom něco přát, ale skutek utek. Prostě bez referenda to nepůjde. Protože kdyby ten pán trošičku znal politiku a znal ústavu, tak ví, a znal Lisabonskou smlouvu, tak tam se hovořilo o tom, že vystoupit z Evropské unie lze dvěma způsoby. Za prvé, všeobecným plebiscitem, kdy jsou přesně stanoveny podmínky, tedy referendem. A to, jak známo, není šance projít. A nebo ústavní většinou obou komor parlamentu. A to, jak známo, taky neprojde. Tak SPD vůbec neodstoupilo od toho opuštění Evropské unie. Ale ono to zkrátka není proveditelné. Tak politika je umění možného. To říká Niccolò Machiavelli. A je to pravda. A za druhé, SPD, a říkal to tady Tomio Okamura, říkal to tady Jiří Kobza, říkal to tady předseda Brany, nebo místopředseda Braného výboru Radovan Vích, člen předsednictva. SPD v současné době nemá v programu vystoupení z NATO. Ale Tomio Okamura opakovaně prohlásil, pokud by se podařilo prosadit referendum a bylo hlasováno o našem členství v NATO, takže SPD bude hlasovat pro vystoupení z NATO. Takže tak o tom není vůbec žádná sporu. Ty tam máš ještě nějakou... Tady toho je. Tak čti další. Dobrý večer, vážení. VK sledují.
Je třeba být v obraze. Pro neschopné užívat selský rozum jsou jeho manipulace až nebezpečné. Pozornějším ale neunikne užívání rádoby nevšedních formulací. Je ukotveno, ukotvení, které omílá jak kolovrátek a 300krát za pořad. Za každým druhým slovem drmolí a tak dále, tím nahrazuje fakta a dokumenty. Říká mu V. Velký K. Kidon. Je-li takových tajných službách víc a bojím se, že je, hrozí třeba Putinovi smrt smíchy, píše Jirka z Pardubice a dodává. Ještě dodám, že u tříhodinných blábolů VK je vystoupení od vystoupení patrné, jak víc a víc vaří z vody a obsahově je to už poslední týdy absolutně prázdné. Z reakce posluchačů je znát, že mnozí už pochopili a zájem o tohoto drmolu mezi schopnými vlastního pohledu rapidně poklesl. Říká Jirka Pardubic. Co ty na to řekneš? Já už nic neřeknu. Je to tak, máte to pravdu. Tak. Nemám co dodat. Vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? No, tady Vodvárka, dobrý večer. Já už jsem dlouho nevolal. Ano, nevolal, máte pravdu, pane Vodvárko. Gratulaci teda paní Soně. Já moc děkuju. A chtěl bych se ještě vyjádřit. Tu podle mě pan VK se chová hlavně jako cenzor. Ten už mi smazal takových příspěvků, že to je neuvěřitelný. Jo? Teď naposled jsem reagoval, když napsal nějaký ten blábol, že se někde našel, že byla porušená volební urna, že se tam našel lístek se dvěma lístky pro pana Drahoše. No tak protože jsem byl několikrát ve volební komisi, tak jsem popsal, jak to tam chodí. No a bylo to pozdě večer a když jsem ten příspěvek psal, tak najednou já jsem ztratil kontrolu nad počítačem a stránka z Aeronetu úplně zmizela. Já jsem druhý den ráno prostě, nebo pak jsem to napsal do Wordu, ten svůj příspěvek, na ten Aeronet jsem to skopíroval a stejně to nezveřejnili, jo, prostě to zmizelo. Ne. No a druhé, protože ten počítač se ještě nějakou dobu divně choval, tak druhý den ráno jsem pustil antivír úplně na celý dopoledne, na tu nejdelší verzi a v počítači nic nebylo, jo, takže je mi líto, ale cenzor jak vyšitej. Ale já bych neřekl, pane Vodvárko, že to je jenom cenzor. Oni, jak já mám známého, tak oni umějí ty počítače takhle zablokovat, aniž by to byl vir. On to může být vir, který ten antivir nepozná. Jo, takže tady a dělají to tajné služby, dělají to tyhle ty složky. Takže tady ne, aspoň... Všim, je to podivné. Promiňte, že vám skáču do řeči, když si všimáte. Ježiš, to jsem chtěl teďka říct. K těm antivirům něco. No to je to, ještě já na ten Aeronet občas jdu a všimám si tam jedny věci, že prostě třeba je týden do konce měsíce nebo 4 dny a ono tam přispělo, příspěvky dělají tak 50% a najednou to tam všechno doběhne, jo. To je pravda. Tomu já osobně teda nevěřím ani náhodou, jo, a teď jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct, protože kolikrát lidi volají k vám do rádia, že mají špatný příjem nebo že jim taky bodne počítač, tak já si myslím, že prostě sledujou to, hlídají to, no. Hlídají to, ano, je to tak. Máte pravdu, je to tak. Tak jo, tak už děkujeme. Mám všechno, budu dál poslouchat. Děkujeme za zavolání. Děkuji vám, nashledanou. Tak teď se vemu další SMS-ku. Dobrý večer. Chci vám oběma moc poděkovat, že jste tak úžasný. Přeji hodně štěstí v další vaší úžasné práci. Děkuji za všechny vlastence, píše Zuzka. Ano, já děkuji. Zítra si přečtěte Aeronet, určitě tam bude článek o podivném rádiu. Přesně tak, určitě, protože pan VK nás poslouchá. Tak další. Vážený pane Vladimíre a paní Soňo, psal se rok 2016 a ve vašem rozhovoru s panem VK o eventuálním vystoupení naší země z EU a on reagoval tím způsobem, že by zde snad zůstala spálená země. Od té doby mu nevěřím, paní Marie. Paní Marie, on to neřekl, že by tady zůstala spálená země. Já vám řeknu, co on tedy řekl. Pokud bychom vystoupili z Evropské unie, tak bychom se dostali do Somálska. On neřekl spálená země, do Somálska. A potom na základě toho jsem mluvil s jako renomovaným ekonomem Martinem Kunštekem, který řekl, že by se nestalo vůbec nic. Podívejte se na Anglii, tam se teď s Evropskou unií, která dělá všechno možné, aby jim to stížila, dohadují, ale ku podivu, anglický obchod roste a libra
posílila. Ano. Takže pan VK manipuloval. Přesně, paní Marie, máte pravdu. Měli jsme tady těch odborníků víc. Karel Janko například, to je taky makroekonom. Radim Valenčík, který tu přednáší dokonce na univerzitě. Takže takhle asi. Tak, dobrý večer, zdravím podivné rádio. Taky zdravíme. Ať má VK, ane vlastizrádná kuna, radost, hele, vlastizrádná kuna, VK, děkujeme, Lihore. Začínám sice vesele, ale mám trošku hnusnou zprávu. Jeden sluníčkář v jedné online debatě pronesl nesmysl, že VK je Vladimír Kapal. S debilem nic neuděláte, ale píšu vám to, abyste byl na tento pokus o urážku připraven. Je to humus. Toto může říct pouze idiot, který neví, co jste za člověka. Bohužel debilové se toho okamžitě chytí. Držte se s ústou, Lubor Pešek z Brna. Vážený pane Pešku, takže já jsem dělal pořady sám se sebou. Zřejmě. Ale taky možná s Václavem Klausem. A nebo s Václavem Klausem, protože já jsem taky slyšel, že to je Václav Klaus. Ano. Takže já za to nemůžu, že mám nacionále, nebo jako má on pseudonym, ale prosím vás, každý rozumný člověk ví, že se nedá dělat rozhovor sám se sebou. To je poznat. Ty máš štěstí, že to není VP, protože by říkali, že je to Vladimír Putin. Ano. Takže, Lubore, zdravíme do Brna. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer, tady přeje paní Irena podivnému rádiu. Zdravíme. Panu Kapalu a paní Soničce k tým svátku, abyste si to oslavila, to hlavně přeju. Děkuji. A tady je volička SPD, miluje Rusko, a budu volit Ivana Davida, budu volit. A to je nutné, protože opravdu toto je jak voda, sůl, vzduch, toto je velmi nutné pro tento svět, volit SPD, protože to je potom zničení světa na naší České republiky a národa. A jinak přeju vám k tomu svátku, ano? Děkuji moc krát a jak vidíte, a tak se tady... A SPD a Davida, no? Ano, nashledanou, děkujeme za zavolání. Tak máme tady, počkáme, až tu vypadne další telefonát, tak ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Halo, ano. Slyšíme se? Jste ve vysílání. Ještě. Dobře, já bych se jenom chtěl omluvit za předešlou SMS-ku, kterou jsem odeslal, a to je jako v tom smyslu, že Fiala a Fiala je rozdíl. Jeden Fiala je ODS, jeden Fiala je SPD. Ano, to víme. Ale to je jedna, a to asi ten pán asi nepochopil. Ale jinak bych se chtěl ještě jednou tak nějak omluvit, že jsem nepopřál paní Soně. Děkuju moc krát, jako by se stalo. Díky. A jinak ještě jednou, že jsem vůbec nepopřál tomuto rádiu další hodně dobrých zpráv, který nám poskytuje. Ale to asi nemůže ovlivnit. Rádi bychom byli... My to rádi vyplníme. Rádi bychom byli poslem dobrých zpráv. Děkujeme. Ale ještě bych tak nějak řekl, že ten pán přede mnou měl pravdu. Je to hrozně rušený. Teda aspoň v mým telefonu. Ale já už jsem se na to zvyknul a mluvím, i když nerozumím. Dobře. Díky, hezký večer. Mějte se, nashledanou. Tak ono, to je u těch lidí u telefonu blbne, ale to je tady tím zařízením. Tady u nás to je a do vysílání to jde perfektně. My víme, že lidé mají opravdu někdy problémy a překonávají překážky, když telefonují. Já je obdivuju, my jsme to tady viděli i u lidí, kteří třeba u nás vystupují, konkrétně pan Koller, který taky měl problémy, když jsem volal. Protože jsem normálně nevolal, no. Přesně tak, tam je nějaké zpoždění a teď se to musí vypínat. Je to složitější, tak jako smykám klobouk před všemi, kteří se nebojí a zavolají. Tak další, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Můžu hovořit? Ano, jste ve vysílání, můžete. Já si vstánu. Já bych se chtěl připojit ke gratulantům a poprát paní Sonice všechno nejlepší jejímu svátku. Děkuju moc. Jinak já jsem ze začátku poslouchal
Aeronet, ale velmi rychle jsem o to odešel, protože to byly zavadějící informace, co pan VK poskytoval. A jsem rád, že můžu být vaším posluchačem, podporuji vás finančně. Děkujeme. Děkujeme moc. A pane Kapale, před vámi smekám. Já bych vás přirovnal ke stejné autoritě, jako byl Jan Petránek. I když jste byl za minulého režimu perzekuován, nezahořkl jste, díváte se na svět střízlivýma očima. Je to rozdíl třeba z takových Štětina, že? A vy, no to je jako, je to o morálce. Je vidět, že jste tam opravdu lidé, kteří mají morálku na vyšší. A že bojujete opravdu za nás, obyčejné lidi. Takže vám přeju vše nejlepší a ať se vám to vysvětlání i nadále tak daří, jak do posud. Takže děkujeme moc. A budu se zase těšit na další vysílání. Děkujeme. Naschledanou. Děkujeme. Určitě neustoupíme z našeho názoru. Mnohdy je to třeba trochu kruté, ale sami vidíte, že ten výsledek skutečně je takový, že my jsme to předpokládáme a mnohdy lidé nevěří, ale pak nakonec sami se přesvědčí, že jdeme stále rovně za naším cílem, tak jak to tady vyjmenoval všechno Vladimír, a my od toho neustoupíme. A nenecháme se zastrašit. No, to žádný. Kdybych se nechal zastrašit, tak když jsem byl přepaden a byly mi boxerem vyraženy zuby, tak jsem se mohl na to vykašlat a mohl mít klid na stará kolena. Jenomže tehdy jsem si řekl, to by mě museli zabít, aby mě umlčeli. Nezabili zatím. Tak mě neumlčí. Tak vemu další SMSku. Zdravím a velsklon. Pane Kapale, útoky nejenom na vaše rádio budou pokračovat. V zaměstnání se setkávám s lidmi a ani jeden alternativu nesleduje. Mladí i důchodci naprosto to neznají a mám pocit, že je to ani nezajímá. Čumí na televizi a to je pro ně naprosto určující. Pokud něco poznamenáte, řeknete pravdu, tak že lžou, okamžitě se na vás sesypou, že přece mainstream je pravda, neskutečné, a při pohledu na jejich otevřené huby odcházím. Je mi jich líto, jak tomu hnoj věří. Díky, krveprísedník Honza Skralup. Ano, dokud se ti lidé sami nesetkají a nepoučí se z konkrétního případu, který bude se týkat jich, tak tomu třeba věřit nikdy nebudou. Ono je daleko jednodušší sledovat ordinaci v Růžové zahradě a být v klídečku, než se starat o věci veřejné a přemýšlet, protože to bolí. Další telefonát? No, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Chci pogratulovat paní Soně Zikmundové. Já vám moc děkuju. A poděkovat za hezký vždycky zpravodajství a tak. A pane Kapala, tak teď jste proláknutý, takže vy jste ten VK. No. Jo. Doporučuji vám, abyste se kvůli takovýhlemu bláznové tak nerozčiloval. Ale já se vůbec nerozčiluju. Já se vůbec nerozčiluju, paní Jitko. Víte, existuje taková norma. Jestliže je něco velice důležité, tak ty rozhlasáci to musí říkat důrazným hlasem, aby to jakoby podtrhli. Pokud máte lidi, kteří říkají všechno monotónně, tak jsou to uspávači hadů. A to v rádiu nejde. V tom rádiu musíte tu důležitost zdůraznit vyšším důrazem, odsekáváním slov, zvýšením hlasu, a je na to celá řada takových pomůcek, co se dělá, aby se zdůraznila důležitost té záležitosti. Ale jestli si myslíte, že se rozčiluju, vůbec ne. Ne, ano, ale víte co, už mám dojem, že tomu panu VKV děláte docela reklamu. To je pravda. Že se strašně moc lidí začne v něho zajímat a bude ho vyhledávat na internetu a bude ho zbytečně poslouchat. No. Víte, vám, ale ono to je jinak trochu. Teď si představte,
Kdyby ti naši posluchači, my jsme o tom nehovořili, a ti posluchači si třeba tam chodí, oni tam chodí na něj, proč ne? A oni by nevěděli tu pravdu, jak to vlastně je. Oni by to nepochopili. Ale každý z nás si tu pravdu dokáže hodně, pochopit po svým. Hodně lidí to nechápe, hodně lidí se mi ptá, anebo píšou maily celé zděšený, co to tam ten VK říkal, je dítě to strašný s tím SPD, my to musíme říkat. My to musíme říkat. Hleďte, já to mám jasný. To je dobře. Já teda jdu poprvé volit k těm volbám do Evropského parlamentu a budu volit SPD, nebudu ani nikoho kroužkovat a bude to možná naposledy a když mě zklamou, tak prostě už volit nepůjdu. No. Jasně, ale jestli můžu poradit, vykroužkujte Ivana Davida nebo pana generála Blažka, protože to je škoda toho, máte dva hlasy, dva kroužky, využijte je. Teda do toho nedají jenom tyhle dva kandidáty. No, takže proč jich tam dají 25 nebo kolik? 21, no, oni musí naplnit kandidátku. To je zákon. To musí udělat. Stačili tyhle dva kandidáty. No, stačili, no, ale to by vůbec neměli šanci uspět, když není plná kandidátka. Přesně tak. Tak jo, tak přeju moc hezký večer a užijte si paní Soňo svátku. Děkuju mnohokrát a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou. Dobrou noc. Tak já vemu další SMS-ku. Tak, dobrý večer. Internacionálu EU máte odpoledne na e-mailu. Josef, já jsem odpoledne na e-mailu nebyl, protože jsem připravoval další cyklus, takže jsem pracoval, takže jsem na e-mailu nebyl. Podívám se na to zítra dopoledne, děkuju. Jak má Vladimír tam něco píše, je to opravdu náročné, tak de facto je v tom svém světě a není schopen už dělat nic jiného. Jsou to pořady pro vás. Přesně tak. Originál. Autorské. Dobrý večer, vážený pane Kapale, hezký večer i vám, Soničko, a přeju vše nejlepších svátků a posílám pusu na čelíčko. Pane Kapale, děkuji za informace ke kauze dezinformace VK a doufám, že jsem vás včera brzy ráno nezbudil, když jsem vám psal o té informaci, co vyšla na Aeronetu. Já byl po noční směně a považoval jsem za důležité poslat dál. Jsem rád, že se ozval Pepa ze severu. Už mi začínala jeho přítomnost v éteru chybět. Michal z Havlíčkova Brodu. Děkuji moc. Pane Michale, já děkuji, že jste mi ty informace posílal. Je to důležité, protože já, jak víte, já to neposlouchám ani nečtu, takže jsem rád, když mi to vždycky někdo pošle, abych byl v obraze. Jasně. A já děkuji za ten polibek. Tak, další SMS-ku. Tady to už to je právě pan Václav, který z toho uvedl na pravou míru, ano, ano. Takže to nebudu číst. Tady, co se týká vystoupení z NATO, tak věřím, že 100% tomu, co tady včera řekl váš host, kdybychom vystoupili, NATO nás napadne. Gratulaci paní Sikundové. Děkuji moc. Jaroslav. Mě to teďka evokovalo Jugoslávii, Bělehrad. Víte, my nejsme nic víc nebo míň, než jsou Srbové. My jsme prostě stejní lidé. A stejný malý národ. A stejně malý národ a nikdo by na nás nebral ohled. A jak říkal Vladimír Putin, všechno je lepší než válka. Přesně tak. A pořád je lepší, když tady máme takové lidi, jako je VK, kteří tady dehonestují jedinou parlamentní stranu, která... Národoveckou. Z národoveckou, děkuju. Která se bije za suverenitu a za nás, za lidi, než abychom tady nebyli vůbec. Je to tak a teď ještě jsem si vzpomněla na Jirku Kobzu, na jeho pokoru, kterou má v sobě, protože on by byl nebo mohl být první, který by řekl, já mám tady na to nárok a tak dále. Ale on má v sobě kázeň, pokoru a jde za věcí. Já si myslím, že to je člověk, z kterého bychom si měli všichni vzít příklad. Já před ním smekám. Já taky. Jirka Kobza, tak zaprvé je to náš kamarád, abychom to uvedli na pravou míru, protože to je vzácný člověk a on moc dobře ví, že tady v té sněmovně a v té radě Evropy je mnohem důležitější
než kdyby seděl v Evropském parlamentu. On to ví. I když na druhou stranu ví, že kdyby ho dali na první místo, takže by do toho parlamentu se dostal pravděpodobně a měl by daleko víc peněz než tady. Ale přesto o to neusiloval. Protože, jak říkáš, má pokoru a hlavně je to rozumný a loajální člověk. A velký, skvělý. Velký vlastenec. A velký vlastenec. Jako přesně, pro mě tak. On je vzorem. Ano. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, můžete mluvit, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady podivná posluchačka Věra ze severních Čech, co poslouchá podivné rádio. Zdravíme. Ale velice vás teďka se divně vás slyším, opravdu mi to úplně klepe v telefonu. No ono to tam blbne občas, to si nevšimněte, ve vysílání je to úplně perfektní. Aha, pokusím se do toho tady mluvit. Dobře, takže já chci popřát paní Soně všechno nejlepší. Děkuju moc. Boží požehnání a zdraví. A vůbec jsem chtěla vám popřát do rádia, ať se daří. A jenom jsem tak, teda ono se ale blbě mluví do toho ťukání, teda to je tak blbý fuchu, omlouvám se tedy, ale opravdu. Jo, nevím, co to je teda tohleto zarušení, to jsem ještě taky neslyšela. Ne, to nám tady dělá ten pitomej novej mix. Aha, jo, tam. Protože jsem tohle zkušenost mám poprvý. Teda. No, protože no. Tady je novej mix a ten tady ještě nebyl ten opravář, aby to dal do pořádku. Je potřeba ještě do toho zasáhnout. Tak to už rozumím trošku dobře. No, chtěla jsem jenom k tomu, že vlastně už je fakt, že o tom VK se mluví hodně, ale jenom, že bylo vždycky zarážející, jako kdybychom spočítali, na který otázky řekl, že neví, protože vždycky byl tak pohotovej, že to bylo až divný, že jo. A jenom by mě zajímalo, kde byl jakoby nakontaktován přes nějaký mail nebo přes to, když je to vlastně člověk bez tváře, bez jména. Jenom tak pro zajímavost. Vám vysvětlí. Já vám to vysvětlím, jestli se vám špatně poslouchá, tak to položte a poslouchejte. V rádiu. Dobře, dobře. A ještě můžu jednu dotázek malinký? Ano. Jenom jsem se chtěla zeptat na váš názor, nevím, jestli to nemám tu informaci ověřenou, že ve Finsku a v Itálii teďka schválili ten jakoby příjem, který prostě těch nějakých 800 euro, bezpodmínečný příjem nebo něco takového. V podstatě nemusí se pracovat, ale dostanou to, že jo. Tak jenom jako názor na to, že se tohle zavádí, jaký na to máte názor, jestli můžete říci, budu za to ráda. Pozdravuji posluchače, pozdravuji vás v rádiu. A už končím v tom uchu, mi to strašně čuká. Jasný, a poslouchejte to v rádiu, až vysvětlím. Dobře, děkuju, nashledanou. Nashledanou. Takže já snad k té první otázce se vyjádřím. Já už jsem dneska o tom dnes večer mluvila. Za vším hledejte Martina Dukáta, který v začátcích rádia se pokoušel... Ještě na svobodném vysíleči se pokoušel nakontaktovat právě pana VK, protože ty jeho články byly skutečně dobré. Měl tam velice zajímavá témata, konkrétně třeba to bylo, co to je petrodolar a takové věci. Nám se to moc líbilo, takže Martin se snažil se s ním skontaktovat, povedlo se mu to a tak vlastně začala tady ta spolupráce ty pátky. A snad kromě jednoho pátku u nás vystupoval každý týden mimo nějakou dovolenou. Takže takhle jsme začali spolupracovat s panem VK. Byl tady u nás do té doby, než se ta spolupráce ukončila, bylo to těsně před volbami, je to přímo symbolické, ale ještě půl roku předtím musím skutečně potvrdit, že Vladimír odcházel vždycky od toho pořadu znechucen a říkal, já už to dělat nebudu, jako mě už to nebaví, prostě to je to, co tam říká, to je defertista a jsou to bláboli a prostě vždycky to upravoval na nějakou míru a vkládal do toho teda ty své názory, takže mu jenom nepřitakával, ale de facto se to odvíjelo úplně jinak, než je to v současné době. Takže tolik k tomu, jak u nás začal vystupovat pan VK. A ta druhá otázka, Vladimíre. Ta byla o tom nepodmíněném příjmu, tak v tom Finsku to je jinak. Ve Finsku to zavedli před 2 lety a teď to ukončili právě pro neúspěch.
Oni tam zavedli nepodmíněný příjem s tím, že ten příjem nebyl tak vysoký, aby se z toho dalo pohodlně žít a měl být v podstatě jakoby pobídnutím, aby lidé si scháněli i méně placenou práci. Aby teda i z méně placené práce plus ten nepodmíněný příjem měli slušné živobytí. Ale po roce zjistili, že ono to ještě nějaký čas poběží, ale už to vyhodnotili ke konci loňského roku a já jsem to tady četl z toho finského serveru. Před koncem roku vyhodnotili 2018, že se to naprosto minulo účinkem. A to proto, že i ti lidé, oni to dali vybrané skupině lidí. Jedné části lidí, kteří byli bez práce a jedné části lidí, kteří pracovali za velmi nízký příjem. A ukončili to z toho důvodu, že ti, co byli bez práce, tak si práci nehledali a ti, co měli tu nízkou malou výplatu v té práci, tak přestali pracovat a raději obě dvě skupiny maximálně osekali výdaje, aby z toho příjmu vyšli. Protože ono na naše peníze, tam ten příjem byl 800 euro, takže to jsou peníze na nás vysoké, ale tam jsou dražší věci. Takže právě proto od toho odstoupili a Matteo Salvini byl ten a jeho lega, který to prosazoval. Ale... Ne. Já jestli můžu, tak do toho vstoupím, protože prosazovala to hnutí pěti hvězd. Měli to v programu a vzhledem tomu, že v koalici je Matteo Salvini, teda Lega a hnutí pěti hvězd, tak hnutí pěti hvězd začalo naplňovat tady ten program. Mělo to být řešení hlavně pro jižní Itálii, kde je velice vysoká nezaměstnanost a ti lidé dlouhodobě nepobírali vlastně žádný příjem. Jinak je to ta částka je 780 euro, je na 18 měsíců s tím, že ti lidé, kteří to pobírají, musí dokazovat, že si hledají práci, navštěvují rekvalifikační kurzy, takže to není na pořád, ale to jenom na určitou dobu a i tak, jak Monika Peloni tady o tom mluvila, tak je to velmi zneužívané. Lega je proti tomuto příjmu, ta tvrdí, že by bylo lepší investovat do nových podniků, do nových pracovních míst, tak aby ti lidé se mohli realizovat v práci a de facto tohle je opravdu nenutí k tomu, aby něco dělali, ať dobře a ty peníze by se daly využít mnohem lépe. Musím říct, že podle posledních zpráv Matteo Salvini i dole, kde byly nějaké volby, zřejmě komunální, nebo nemůžu teď přesně nevím jaké, ale Liga posílila, zatímco hnutí pěti hvězd šlo dolů. Tak ano, a protože ano. Před volbami tak ještě bombastická zpráva v Itálii se, představte si, zlevňuje se tam elektřina a plyn, asi o 10%, necelých. Jo, takže to je ano, 9,8%. Je to úžasné, ono jde všechno. Je pravda, že to opět je před volbami, možná trochu, že je to populistické, ale i tak je to příjemná zpráva určitě pro všechny lidi, kteří mají, a zvláště pro ty, kteří mají hluboko do kapsy. No a právě proto, jak jsi říkala, že pět hvězd ztrácí, tak proto udělali tuto populistické opatření. A stejně tak jako Finsko dojdou k tomu, že to je kontraproduktivní. A to Lega říká. A to Lega říká taky, já jsem zásadně proti tomu, aby se tohle to dělalo, protože znám lidi a třeba v tom Finsku si představte, že ty lidi, aby z toho nepodmíněného příjmu vyšli, no tak přestali svítit, a svítili svíčkama petrolejkou, protože ta maximálně se uskrovnili. Maximálně osekali veškeré výdaje, ale do té práce nešli. Stačilo jim to. Takže tohle to čeká. No vlastně to ničí ty pracovní návyky. Přesně tak. A to je velká škoda. Tady další SMS. Dobrý večer, pane Kapale. Já mám takovou radost, když slyším díky vám, jak lidé reagují. Jste světlo ve tmě. Díky, kladenačka Ivana.
Ano, takže děkujeme moc krát, Ivano, Ivanko. Děkujeme moc. Tak další. Pane Kapale, paní Soňo, moc díky za pořad. Já už pana VK vůbec neposlouchám, nevěřím mu. Je patrné, že nedává objektivní informace, proto jeho pořady považuji za ztrátu času. Cítím však pohoršení na dehonestnosti SPD, které od něj přebírají jiné noviny, a ti, kteří práci SPD nesledují, tomu pak věří. A to vadí. Marie. Paní Marie, a právě proto musíme dělat my takovéto pořady, abychom osvětlovali, jak to vlastně je, a věříme, že vy těm lidem, kteří poslouchají anebo čtou ten Aeronet, jim to budete vysvětlovat. A paní pisatelka to řekla velice správně. Ano, nejsou to objektivní informace. To je velmi důležité. Tak a ty tam máš ještě další? Zdravím ze Sankt Petersburgu. Zdravíme do Sankt Petersburgu. Zdravíme, ano. Všechno nejlepší Soně. Jinak ohledně pana VK, myslím, že mu zbytečně děláte neplacenou reklamu. Ten člověk vůbec se stojí za to. Držím palce vašemu podivnému rádiu. Milan, Sankt Petersburg. Teď už jsem o tom hovořil, pane Milane. Víte, my to musíme dělat z jednoho prostého důvodu. Protože jeden latinské přísloví, já ho řeknu český, říká, kdo mlčí, souhlasí. A pokud bychom se k tomu vůbec nevyjadřovali, tak by to vypadalo, že s tím souhlasíme. A my s tím nesouhlasíme. A musíme to uvádět na pravou míru. A tu reklamu každý rozumný člověk, který nás tady poslouchá a ví a slyší naše výhrady a poslechne si ho, nebo si to přečte, tak sám na to se kouká jinýma očima. A jinak to vnímá. Takže já si nemyslím, že mu neděláme neplacenou reklamu. To jsou daleko jiní lidé, o kterých vůbec nehovořím, a taky nás napadají právě pro tuto reklamu. Ale uvědomte si, že ten Aeronet bohužel má velmi četnou čtenost. A na tom Svobodném vysílači ty pátky má hodně poslouchané i posluchači ze Svobodného rádia. A proto o tom musíme hovořit. Kdyby to nebylo tak nebezpečné, tak bychom o tom nehovořili. Ale říkám, kdo mlčí, souhlasí. A my nesouhlasíme a proto nemůžeme mlčet. Tak. Hezký večer, Vladimíre a Soničko. Ať si kecá Volný, VK, Černohorský a tak dále, co chce. Ať jsou zmanipulované průzkumy pro SPD třeba na 0,5% bodu. Je mi to úplně u zadku. Budu vždy volit Tomia. Soničce, vše nejnej, k svátku. Petr Rousinov. Já děkuju mnohokrát. Tak my také si přejeme samozřejmě, aby se Tomio, aby se dostal co nejvíce, s největším počtem, jak do Europarlamentu, tak i u nás, protože naším přáním je, aby ten náš parlament vypadal jinak, aby ty pronárodní tendence tam zvítězily a samozřejmě i Senát, ale je to přesně vidět, jak lidé třeba do Senátu nevolí. Je tam malá účast a všichni příbuzní senátorů a nebo politické strany jdou volit a právě převolí tu většinu lidí, která mlčí a sedí doma. A to proto je chyba. Senát vypadá tak, jak vypadá. Vypadá strašně. Vypadá strašně. Je to banda. A jenom proto, že ve druhém kole voleb v Senátu bylo 16% lidí jenom. Takže je to prostě, je to v lidech, je to tak, jak si to uděláme, tak to budeme mít. Tak, vážení přátelé, my jsme to sice přetáhli, ale já si myslím, že to bylo tak důležité, že to bylo na místě. Já se s vámi loučím, ale ještě vás upozorním, že zítra od 19 hodin tady vystoupí koordinátorka SPD Moravskoslezského kraje a její manžel, paní Vladimíra Dluhošová. A budeme hovořit o tom, jak to vlastně v tom Moravskoslezském kraji vypadalo, co se tam dělo. Budeme to a slyšet, jaká je tam situace? Jaká je tam situace teďka. Teď? Budeme to slyšet přímo z místa. Takže si to nenechte ujít. Tak já se také s vámi loučím, ale ne úplně, protože všichni, kdo budete mít zájem, máte možnost si vyslechnout bleskové zprávy od Terezy Spencerové, které jsou mimořádně načtené. Tak to jsem si udělala takové PR-ko. A jinak se s vámi loučím, moc mě těšilo. Děkuju všem, kteří jste mi blahopřáli. Bylo to od vás velice milé. Takže fakt
Díky moc. A já se musím přiznat, že já jsem Soně přál už ráno. No jo. Mějte se hezky a dobrou noc. Dobrou noc.